Zdravím opět u Farmingu. Jo, mám tady rozjetý brambory. Samozřejmě, že jsem tady tu nať neškubal. Jo, mám sice taky na to upravený nádobí, ale neměl jsem nerv. Já jsem to asi po 20 minutách vzdal s těma ořezávátkama na čumáku. Takže jsem zpátky dal traktoru to závaží. Takže jezdí jenom toto one. Že budu muset dát těch souhrátí více jak 5. Že těch je málo. No, chtěl jsem ještě udělat nějaký video z toho Wukonu. A bohužel mi to nejde nahrávat. Já jsem ještě přeinstaloval hru. Když se ta hra přeinstalovala, spustil jsem nahrávání, tak to běželo, tak jsem z toho udělal akorát tam toho malýho neřáda, toho bubáka. A říká, no je to poslední ten, že jo, takže ho domrskám a začnu na novou sérii. No teďka to už jedu po třetí. Jedu si pro třetí pečetě. Protože každá pečeť, co dostanu, tak má tři ty úrovně. Tak si na každý pečetí už jedu pro poslední úroveň. A
zapnu nahrávání a během vteřiny mi to napíše, hra byla uložena. Prostě já to nespustím, to nahrávání u toho. Dělalo mi to ještě u jedné hry, ale tam jsem prostě změnil nastavení. To tam prostě ta hra původně byla nastavená jakoby v okně bez okrajů. No, tak jsem to nastavil na grafárně na to, že jo, na... To by bylo jakoby full screen na celou obrazovku. No, frekvenci jsem tam dal těch 165, co mám. No, ale tady to bohužel u toho okonu to takhle nastavit nejde, no. Takže ať jsem dělal, co jsem dělal, tak samotný úkon má akorát v okně bez okrajů a grafika má jenom v okně a přes celou obrazovku, takže si to nějak asi nerozumí. Jestli je to tady tím, nevím, ale prostě je to první hra, kterou prostě, s který neudělám video. Nejde mi to spustit zkrátka. Prvně borci radili, jestli stáhnou OBS-ko, ale to proč bych stahoval další nějaký nahrávací programy, když prostě to fungovalo, nebo funguje mi to přes samotnou GeForce-ku, tak proč bych se zabýval dalšíma těma, že proč si tahat další krámy do kompu. Takže z toho úkonu nebudou videa, no. A samozřejmě, že to je jako dobrá mydlina. No, teďka tady tu poslední jedu, dá se říct, hodně nastavenou na tom V-modu. Takže si to prostě jenom těžce užívám. Je to fakt jako masakr. Akorát škoda, že v posledním levelu, nebo v posledním tým, v tom příběhu dostanete mráček, na který můžete lítat. Ale když začnete novou hru, tak jste bez toho mráčku, no, takže musíte chodit zase pěšky. Než se člověk tomu dokliká, ty vole, aby to zastavil. Pustíš mě do toho sednout, děkuju. Mě do toho ani nepustil ten šmej, ten zasr. No, těch pět souratí je fakt málo, no. Tohle. Svatá prostato.
No a samozřejmě, že ještě tady tohle mám jako mega upravený. Že to je po 10 000 je to do stovky a od stovky je to zase po 100 000 do milionu. A vyprazdňování je to zase 10, 20 po milionovej výsip. A tahle umda už je zase na stromě tady nalepená, no. No jak se to dokáže tady takhle zašmrdlat to, ty vole, to. Čáry fuchola normálně tohle stalo. Kdyby člověk to chtěl takhle namotat na tu břízu, tak to tam nenamotá, ani kdyby se dosral. Já tady mám ještě vyhlídnutý, mám tady nějak nastavený líný farmáře na sklizeň, mám tady vyhlídnutý tady ten pastinák. A je to pole 29, to jde. To je tady, kousek od farmy hned. Zatím to přijímat nebudu, když to mám na tom líném farmáři 28. Tady máš co? Taký pastinák. Čirok, pastinák, mrtkvev.
Koukám, je to už... Ne, ještě. Ještě to chce. Tak, za chvilku přijdou další trauma, další bříza. Tak hlavně to zatím vychází i tady, že ani jednou v tom lese nechytil žádný strom. Ale příště těch souvratí budu muset pak dát víc, no. Kolik jich tady mám? No, tak minimálně ještě 3 přijde. Tak, tu břízu trefíš teď nebo až potom? Až potom.
No, tak teďka se mnou zase vydrbá, protože jsem čekal, že bude na břízu a ono nic. No tak si to tady teďka jako vytvořil, tamhle jako... To máš na záhumenku ty brambory tam, nebo co? Karamelka, no. Tady zase přemýšlí, jak to tady o to. Takový kůl brambor tady. Jako já chrápu, že... Teda chrápu, no, to taky. Já chápu, že myslí na divoký prasata, ale... No, na bříza bude teď. Vypadá. Tady tohle, když člověk chce změnit ten pohled té kamery, že prostě se furt musí na něco klikat, aby se to prostě to... Jo, jak se zase potřebuji otočit, tak zase musím na něco kliknout, voleno. Do psí a hadí, říti. Tak a teď už pojedeš, ne? Tady škoda je tady to ovládání toho CPčka, že to ovlivní ten pohled kamer. Jo, že když se to
tohle zapne, že to prostě... Nemůže člověk to se rozhlížet. A když se může rozhlížet, tak zase nemůže mačkat. Tahle Arabela už by tady neměla nic se střelit. No, tady to bude hotový, takže já si tady můžu skočit a vzít si ten pastinák. A je to milá běto, no. Tak. Vystřela teď ta zvířda. Takže 8 souvratí hodin.
Tak, mate ještě. Aby neřekli, že jsem tam přijel jak dobytek, tam je louk, že jo. A už. Když už jsem v tom, tak to i opravím teda. Tady z toho rohu mi asi těch 8 kousků nevypočítá. No, uvidím. Takže na prvním. A 8 kousků. No, uvidím. Když se to přepíčítá. Asi to bude nejlepší takhle, tak ho necháme být. Jo, tak já tady ještě dokousnu, tady co tady vynechal. No mu totiž chvilku trvá, než pochopí, že tam má jít něco jiného než brambory. Ale tohle z toho mě skutečně na tom sere ze všeho nejvíc. Jo, že když tohle si člověk zapne, že prostě je omezený těma pohledama. Jo, když má to CPčko takhle vyhozený to okno, že nemůže. Manévrovat, no a ten zase tady otravuje s pozemkem. Ne? No, teď zase prostě nerv mě tady z toho bere. Tak, ty si tady teďka dělej, co chceš. Já se vyprománím.
vedle. Vedle. Jo, co? Tady zavápním, povápním. Jsem taky mohl dokousat ty rohy, že jo? Ale to už jedno. Kde je asi zpátky? Nevím, jak si tam máchat.
Tak a kam to chceš ty, starouši, kde seš? Tady je starouš. No, to je tam toho kostela z druhé strany, jak se tam... Tak je tam ta řepa. Dobrý. Tady to je, no. Přesně vedle té značky, jak to pěkně vyšlo. Tak jo. Thank you.
Já chci vodu jenom. Je ti jako novej. Jak je na tom kubaci? No a hočka v trapu. Tak ne, no, tak to prostě na tuhle stranu zkrátka nevyšlo, no. Mohl bys ten fekál vzít a zahodit to kousek, děkuju. Kde je Máňa? Tady. Dvě by ti mohly stačit, ne? 10. Devět. A jak to vypočítáš? Správně. Bere to z kravína, takže dej mi pokoj. Tak se doplň a koukej mazat.
Chopčík. No, ten mlíkař s tím John Deerem, ty se mají tak rádi, že ty jsou, to je nerozlučná dvojka. To je jako svý bratři, nebo patamat. Nebo Chcíp a Dale. No jako, ale co tady předvádí? Jo, to je... na přes držku. Zase já, aby chudák malinká to tady dodělává. A jak jsou na to? A ty jsi nastavený na rychlejší práci, nebo jsi pořád redukovaný? Co? Kaš. Práci na poli má dobrou, ale v zatáčkách je handicapovaný, jak se to hned musí napravit. Není čas ztrácet čas?
Jo, jasně, klidně ho zahoď. Teď ho nepotřebuješ vůbec, že jo? A ty klávesy jsou skoro stejný, jako B a Q, no. B jako blbec a Q, ti chybí ještě i ty. I kváči. Inteligent, jo. No. To je inženýr. To je expert a specialista a odborník. Trefil.
tady asistují jak Jeliman, ta by to už dávno měl umytý. Neumí to ani kdyby se... Starej, koukej s tím mladým něco dělat. Víte, ho to chronicky netáhlo. A zahoď tuto, hadit si už taky zahoď. Tak, jak jsme na tom zmačkou tady, 600. Jo, prvního nárazu je to dobrý. Tu stěnu. Tak, takže ty mimořádně pojedeš na CPčko. Tady to by mělo být taky 20 metrů. Tady tu mám sice na každé straně jak pluk, tak kultivátor o metr širší. Protože jak je tady ten terén nerovný, tak on docela dost nechává. I když jezdím jako manuálně, nemyslím jako teď, co jede Honzík. Tak proto jsem si to rozšířil. Na každý straně o metr. Tohle bude dělat kdo? Svatý Petr. To je strčený. No, hoďka v trapu, takže... Já se tady rozloučím. Jo, pracuje, že je to richtig. No a tady ještě potřebuju
Tady potřebuji ještě tu řepu a kukuřici, no, abych to mohl začít valit. Bambory už tady mám. A ještě řepa kukuřice, no, abych mohl na směs. Ale ono je to jedno, že já těm krávám dám cokoliv, tak jedou prostě na plný výkon. To jsou prostě moje krávé. Takže jo, já se loučím a zase někdy příště o něčem. Čus, bus, autobus.